Pane Verbo, dnešní utkání se muselo líbit fanouškům i divákům. Jak se utkání líbilo vám? Tak já věřím tomu, že fanouškům se to líbilo. Samozřejmě my trenéři asi budeme proklínat některé defenzivní věci, protože obě dvě mužstva si vytvořilo na tento zápas možná 6-7 gólových příležitostí a že to skončilo 3-1. Možná pro nás štěstí, protože v některých situacích to tak bylo. Na druhou stranu my jsme mohli dát víc gólů, ale já si myslím, že hlavně Slovácko tady ukázalo, proč hraje o poháry a proč je tak vysoko. Hrálo velice dobře v ofenzivě, prostě mají nebezpečné hráče a na můj vkus teda si vytvořili hodně příležitostí. K tomu se dostaneme, ale výraznou měrou se na vašem vítězství nese podíl Bořek Dočkal. Jeden gól dál, jedna primární asistence, druhá sekundární. Hraje pod vámi nejlepší fotbal? Tak ono už je trošku vidět, že má roky, protože ten pohyb není úplně optimální. My jsme si představovali, aby byl v některých věcech trošku rychlejší, myslím běžecky, nemyslím teďka s přihrávkou a s myšlením. Ale máte pravdu, že on v té finální fázi je pro nás strašně důležitý a ty statistiky jsou prostě jasné. Patří vlastně s Holžanem k nejlepším hráčům, co se týká ofenzivy. Slovácko se vám v prvním poločase dostalo do dvou situací, kdy zavíralo situaci moment na zadní tyči, neproměnilo se situace. Tak je to věc, která byla systémová? Byli jste pomalejší při otáčení hry? Byla určitě systémová, samozřejmě možná trošku to zapříčinilo i to, že i Láďa Krejčí hrál po dlouhé době levýho beka a úplně přesně si to tam nevyříkali mezi stoperem a mezi sebou, protože se tam měli posouvat po jeden post a neměl chodit s tím hráčem tak do hloubky nebo do postavení vlastně stopera a pak tam vždycky vyplaval ten hráč a byl vlastně dvakrát úplně volný, takže to je spíš o komunikaci a samozřejmě i o tom, aby s těma hráčema možná hrál víckrát a pak tak si myslím, že už to nastávat nebude. Jak moc vám vytrhl trn z paty Michal Sáček, který dnes skočil na postu pravého bránce po delší době místo nemocného Tomáše Víznera? Tak my víme, že Sák je hodně tvořivý hráč. My jsme samozřejmě chtěli, aby jsme v té útočné fázi měli hodně tvořivý hráče na těch stranách. Proto jsme se rozhodli vlastně pro oba dva beky hodně tvořivý nebo víceméně předělaný záložníky. A myslím si, že v té ofenzivě to klapalo, ale je pravda, že v té defenzivě tam určitě chyby byly. Chválil jste Slovácko za dobrý výkon. Vás čekají ještě dvě utkání se Slováckem. Tak máte ještě schované nějaké SA v rukávu? SA v rukávu? Si to asi všechno ukazujeme. Samozřejmě Slovácko asi tady nebylo úplně, asi možná bez dvou hráčů, kteří třeba hrávají v sestavě, ale já říkám, že Slovácko tady odehrálo velice dobrý utkání a nás těší, že jsme ještě ve hře.